Já jsem dnes na jednání Bezpečnostní rady kraje informoval o záměru reagovat na aktuální vývoj, respektive na ten nejaktuálnější vývoj, zejména v Libereckém okrese, který se odehrál v situaci kolem koronavirové pandemie. Ten vývoj je asi následující. My jsme minulý týden zvažovali to, že bychom uzavřeli nebo omezili provoz středních škol, respektive, že by střední školy přešly na online výuku. Ten záměr nakonec i s ohledem na metodiku Ministerstva zdravotnictví, která upřednostňovala při realizaci tohoto opatření jako hlavní kritérium situaci v celém kraji. A Liberecký kraj byl hodnocen celkově jako zelený. Tak jsme od tohoto záměru upustili s tím, že i čísla, která v té době jsme měli k dispozici, byla, řekněme, hraniční. My jsme v té době měli zhruba nějakých 55-60 případů denně. To bylo ve čtvrtek. Nicméně ten následující vývoj od čtvrtka, pátka, soboty, neděle a zřejmě i dneška byl takový, že ty případy vlastně se dvojnásobily a měli jsme 135, 145, 160 případů pozitivních. A protože opět jedním z dominantních ohnisek v těchto případech jsou i nadále školy, tak jsme se rozhodli i po domluvě samozřejmě s odborem školství a s panem náměstkem i panem hejtmanem a po odsouhlasení Ministerstvem zdravotnictví k tomu, že s účinností od středy 00 vejde v platnost v Libereckém okrese, podotýkám jenom v Libereckém okrese, to nařízení, které v současné době platí v těch takzvaných oranžových krajích. Jinými slovy, že bude provoz na středních školách omezen na online výuku a že budou tedy omezeny dál základní umělecké školy a to všechno, co se už ode dneška odehraje vlastně nebo odehrává v 9 krajích celé České republiky. Opatření, které začne platit v Libereckém okrese s tímto dvoudenním zpožděním, bude platit po dobu do 18.10. stejně tak, jako je nastaveno nebo nastavena platnost toho opatření v rámci celé republiky. Tato doba je stále postačující, aby pokryla, řekněme, tu inkubační dobu toho onemocnění a toto opatření tedy dávalo stále ještě smysl. Takže rozhodnutí, které jsme udělali na základě vyhodnocení aktuálního vývoje v Libereckém okrese. Tolik ode mě všechno zatím. Děkuji a poprosím tedy o doplnění pana náměstka Petra Tulku. To doplnění v podstatě vychází z toho, co už bylo řečeno. Já jsem měl takové zbožné přání, že bychom měnili tuto problematiku po týdnu, ale v tom vývoji, který tady teď je, je to opatření nezbytné. My jsme schopni bez problémů vyhlásit do hodiny tuto změnu v Libereckém okrese klidně od zítřka, ale počkáme na oficiální sdělení. Od středy v tom případě všechny střední školy okresu Liberec zůstanou v distančním vzdělávání. To prosím neznamená, že jsou školy zavřené. Tam můžou klidně vyučující vejít a pracovat distančně z těchto škol, samozřejmě v tom plném režimu těch příslušných opatření. Já pevně věřím, že se nám to podaří udržet. Pokud to tak nebude, tak musíme si říct na rovinu, že zasedáme už ve středu a v pátek
A pokud se ta čísla zhorší, tak budeme muset tato opatření protáhnout i na jiné okresy, potažmo na celý kraj. Není to úplně dobré, protože ten vývoj je takový, že ten přenos v těch školách je velmi intenzivní a protože Liberec a Jablonec dost prolínají, tak si myslím, že v nejbližších dnech nebo možná za týden je v ohrožení i okres Jablonec. To je asi základ toho, co jsme dneska řešili na krizovém štábu. Já děkuji a pokud pan doktor Valenta nechce nic doplnit. Já bych doplnil ještě. Doplňuji ještě to, že ten počet škol, které jsou v současné době aktuálně dotčený, je opravdu dominantní v tom libereckém okrese. To je víc než 20 středních škol, učilišť, kde jsou vlastně desítky žáků, kteří jsou buď to v izolaci, či v karanténě a týká se to samozřejmě i učitelů, takže dominantně to je takto v tom libereckém okrese. A pokud se týká těch dalších opatření, tak já stejně tak jako asi vy nebo každý, kdo se problematikou zaobírá, očekáváme pátek, kdy pan ministr avizoval, že představí nový vlastně plán opatření pro, řekněme, následující období, takže doufujeme, že třeba i tam budou jakási pravidla vyhlášení určitých opatření. Já bych tady znova chtěl zdůraznit tedy to, že tento krok, který děláme nyní, přicházel v úvahu už ten minulý týden, ale vzhledem k tomu, jak byla nastavena metodika a vzhledem k tomu hlavně, že ta čísla byla úplně jiná, tak jsme postupovali takto, jak jsme postupovali, s tím, že samozřejmě nejenom záměrem odboru školství, ale i naším záměrem je, aby prostě těch zásahů do výuky docházelo co nejmíň. Nicméně ten vývoj byl takový, jaký byl a rozhodli jsme se takto. Děkuji a nyní je prostor pro vaše dotazy. Je to bez výjimek, pane doktore, to znamená třeba takové ty dílenské činnosti a takové ty věci, o kterých jsem mluvila, že praktická výuka jako distanční výuka velmi problematická, rozumím, že asi to teď nejde. Ano, máte otázku, která je běžná jako zpětná otázka, když toto vyhlásíme. Co se týče praktické výuky jako takové, což jsou zejména dílny, takže fotka soustruhu není to samé, jako když na tom soustruhu pracujeme. Po skupinách a po malých skupinách je možné tuto praktickou výuku provádět. Samozřejmě s velkým a s velmi přísným omezením co do počtu dětí a co do bezpečnostních opatření nebo respektive ochranných opatření. Takže to bylo tak nějak na té škole, jak ona si to organizačně dá určit? Dá se to bez problémů udělat, ta škola to zvládne celkem bez větších problémů, už jsme to zkoušeli i na jaře. Je to otázka organizace práce. A platí to jenom pro všechny ročníky, nebo třeba ty první, jak se o tom mluvilo, že by mohli docházet do školy? Opět je to detail, který je ale velmi důležitý. První otázka je poslední třetí ročník a třeba i maturitní ročník. My tady vycházíme z toho, že ředitelé by tu výuku konzultačně, ale i prakticky měli zajistit tak, aby to bylo možné. To znamená, že proto říkáme, že školy zavřené úplně nejsou. Ještě bych prosím doplňující otázku, protože mi některé školy vlastně zmiňovaly, že mají třeba problém s licencemi na specializované programy, které třeba když doma teda dá se teoreticky ta teoretická výuka třeba v nějakém programu dělat, ale ne prakticky, protože třeba škola nemá licence na ty programy. Já nevím, jestli to s Libereckým krajem nějakým způsobem řeší a jestli je vlastně jako nějaké východisko. My děláme teď všechno pro to, aby se ty licence doplnily, ale je pravda, že se to úplně nedaří. To znamená, jde otázka peněz. A teď v této chvíli musím říct, že úplně do detailu jsme nedořešili všechny licenční věci. Takže je to jenom běžná výuka, když to řeknu úplně zjednodušeně, třída a tabule bez didaktických záležitostí. Ty programy se dají různým způsobem modifikovat, to znamená třeba snížit jejich plnou hodnotu, to znamená jenom na některé části kapitol, ale to potom dostáváme něco polovičatého, což není úplně dobře. No, tady si ředitelé pomáhají různým způsobem, ale obecně musím říct, že zatím jsme jim finančně nepomohli.
máte další otázku? No, já mám další otázku, já jsem měla úplně, se neujem. Pane doktore, jste říkal, že se vlastně od toho minulého čtvrtka ta čísla zdvojnásobila někdy i více. To znamená, že ten nárůst je jako u případu těch středoškola, který někdo jiný tam těch čísla figuruje? Ne, to jsem říkal. To jsem neříkal, říkal jsem, že zatímco ta první polovina toho minulého týdne, nebo respektive tak do té středy, čtvrtka, byla v číslech kolem 65, 55, tak ta druhá půlka týdne už byla kolem čísel kolem přes 100, prostě 120, 135, 130, 160 a tak dále. Takže to bylo tento objem čísel celkový. A v tom hrajou roli opět střední školy. Ale nejen střední školy, máme problém s divadlem třeba, kde bude více případů a bude třeba přijímat opatření. A samozřejmě i další zařízení. Je to rozptýleno, ale pořád tam ta mladá populace hraje velkou roli a je, řekněme, to období 15-24 věková struktura je tou věkovou skupinou, která je nejvíce postižená. My jsme měli věkovou skupinu 65+ postiženou v objemu zhruba kolem 5% proporcionálně. A díky tomu jsme měli a máme velmi nízkou hospitalizovanost. Tím, že vlastně se nám daří nebo dařilo ta opatření dělat v té mladé věkové skupině, tak nedocházelo právě k tomu přenosu do těch starších věkových skupin. Nicméně teď jedno z těch čísel, které máme, je, že ta proporcionalita v té věkové skupině 65+, už není těch 5%, ale je zhruba 8,8%. Čili dochází tady k nárůstu a k určitýmu přesunu právě také. Stále těch 8,8 je zdaleka nejnižší číslo v rámci celé republiky. To bych tady chtěl uvést. Nicméně ten trend a vývoj je špatný. A čím déle bychom udělali to razantní opatření v té mladé populaci, tak tím rychleji by docházelo k tomu přenosu do těch ostatních věkových skupin. Takže i z tady toho důvodu vlastně jsme se rozhodli takhle, řekněme, velmi rychle reagovat na ten vývoj, ke kterému jsme došli. Můžeme si říkat, že ano, my jsme jako kraj celý zelený, nás se to netýká, ale to by bylo strkání hlavy do písku.